Děkujeme našemu patronovi, který už 17 let nám dává šampaňský, takže tamhle na baru máte úplně úžasné ceny, které vyhrajete. Pak děkujeme našemu partnerovi Brandring, který tam vyrábí báječné limonády. A děkujeme vám všem, že jste přijeli a že jste tady. Ahoj! Jsem ráda, že vás vidím a slyším, že už to začíná být veselější. Jak víte, tady náš šampáňo kapu se losuje tobola, což je malinko zdržování, ale vy to vydržíte. A co jste každý přinesli do tomboly, za to vám děkujeme, protože jinak nemá šampáňo kap žádného finančního sponzora a ceny chceme, aby dostali všichni, abyste si něco odvezli. Takže co si přivezete, to si odvezete. Takže já napřed vemu, jestli jsme tu opravdu všichni a zástupce každý posádky si sem přinese, přijde vyzvednout lístek do tomboly. Takže já budu číst a zástupce každý posádky aspoň zjistíme, jestli to všichni jste a každý, ať to odsejpá, přijďte ne a vemete si nějaký lístek do tomboly. Akorát na to nevidím. A salamandra, je tady salamandra vůbec? Tak to ještě salamandra. Salamandra nedorazila jako každý rok. Gherkin, lístek do tomboly, prosím. Sísvanc, lístek do tomboly. Holky, sísvanc, lístek do tomboly. New York, lístek do tomboly. Tak myslíte, že tu tombolu dáme, že budete chviličku věnovat? Holky už přijeli? Jako poslední jsou tady Císvanc a budou s náma spolupracovat. Děkuju, lístek do tomboly. Tak pak New York, lístek do tomboly. Piti Pál, lístek do tomboly. Arvě Sailing Team, lístek do tomboly. Alkáči, lístek do tomboly. Alkáči, lístek do tomboly. Kočičky, lístek do tomboly. Alterna, Forkis, lístek do tomboly. Naježené miciny, Adusum, lístek do tomboly. Tulamore, Prague Weekend a Forest Park a Sherry, lístek do tomboly. Tak děkuji, tohle bysme měli zvládnout. A teď další organizační věci. Jak budu vyhlašovat vítěze, tak celá posádka přijde sem a tady se postaví.